Září je tak pozorný a pomáhá. Kde to je? Ne. Tady vidíme, jak to tady. Tak, výborně, já myslím, že to můžem považovat jako za model 36. Se diváci, předchozí galany poznali, že hráli Bilin, o kterou akci se však jedná teď v měsíci září. Ano, je to pojď na Mariánské hoře a stavění pódia. Ať je to tak nebo tak, Holena s Matechou nejsou nikdy spokojené. Konečně neruš. Je tady tma jak v rámci. No, když máš na sobě tašku. Já, Maruško, žádej o pomoc měsíc říjen. On ti jistě všechno vysvětlí. Maruško, nic si z toho nedělej. Pojď si tady posvítit do tunelu. Najdi si pořádný světlo, ale z téhle strany. Jo, tady pomůže ještě kolega Září. A to ne, já znám pohádky, tam byly tři úkoly po Marušku. Tady jich je šest. Šest úkolů. Tak milá Maruško, posvíť baterkou, tunelem, třeba až do Jakubovic. Neprozrazuj, hele. Kde bych s tím uměla pracovat? Já jsem zvyklá ve tmě. Já už říkám nejdu. Jakubovice se blíží. Je to daleko. Cestou, necestou. Polem, nepolem. Tak, Maruška zvítězila, dostala se do Jakubovic. Výborně, Maruško. Dobrý diváci, kam pak jsme si posvítili? Až do Jakubovic, o jakou akci se jedná? Ano, je to posvícení v Jakubovici. Matecha má stále zlost a proto praví. Marie, koukej, jak to vypadá s tou politikou. Koukej zvolit nové radní, nebo radši padni. Jo, ta politika. Ne, neboj se, Maruško. Listopad ti určitě radu moudrou dá. Listopad. Měsíc listopad. Tak, Maruško, pojď. Kde pod příklíkou jsou ti, které volit máš? Ale to ti povídám, dobře, zvol. Když kámo, pan před Maruško je zvolit. Já žena potřebuji vlastně a sečeno, co mám dělat. Národní chrám akciových společností je podstavné. Kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5.
Pozor, vloudila se tam holena, až nebolí kolena. Ty to mě slintá na nohu. To já nesnáším. A to mi dělá furt. Slintá, slintá. Ježek. Zavoláme Bendovi, nebo právě zvolen. 9, 10. Tak, a to stačí. Jsou to pěkný zvířata teda. Pěkná rada, vím, že to je pravda. Myslím, že je patrné, že v měsíci listopadu se volí kdo? Pátní rada, výborně. Taky tady máte a myslím, že jsme předběhli událostem a už nebude nutné. To je nuda. Sněhu tolik, že se ani golf hrát nedá. Maruš, přines nám nějakou zábavu, nebo táhni za Prahu. Tak byla Maruško, je tu předposlední nebo poslední, ano, je to poslední měsíc, který by ti pomohl. Je to prosinec. Tak Maruško, chceš pomoct? No, já bych pomohla. Teda, bych tak pojď se mnou. Já vždycky pomáhám. Teďka může někdo pomáhat mně. Že je. Ale ta jednou hru krávu nabízí. Však nejdřív figurky poznat nemusíš. Jo. Já zavřu oči, ne? Tu figurku nepoznávám. Kůň! Nádherná fialová. Kůň! Jsou tady asi blíž dlouho. Musíme to udělat jinak. Stačí, když vyřadíš pouze ty, který tam nepatří. Který tam nepatří. No, já budu stavět ty. Jo. Tohle tam nepatří, to je šašek. Tohle, to tam jako kůň už tam máme, ne? A to je poník, ten tam není, ne? Není. To je tam to, jak to tam běhá sem tam, takhle, ty druhý celé, není to to, to vysoký panstvo, ale je to tady, ne? Takhle. Ano, je to pěšák. Pěšák, no však jsem to myslela. Kůň. Ano. Pěšák. Ano. Pěšák. Jo, a já mám, co tam nepatří, že jo? Ano. Toto. Tuce. Kovboj tam nepatří. A už se daří. No. Jo. Toto tam nepatří. Toto. Kachna. No a ostatní už tam patří. Tak si to takhle dám. Můžeš to vzít domů. Tady, bez toho se to hrát nedá. No, oni to neumějí. Je měsíci prosinci, je jasné, že se odehrává na podě tradiční šachový turnaj. Co říct si závěrem? Farnost během tohoto roku vše nejen hravě zvládla, ale je vidět, že je připravená na věci budoucí. Holena s macechou přestanou trápit Marušku, protože se budou trápit sami nad sebou a nad královskou hrou šachy. Maruška bude žít šťastně až do smrti, jak jinak. Víte přece pohádce, že? Zazvonil zvonec a pohádky je konec. I já tam také byl, pila a koláčů pokusil. Thank you.